Krásný adventní podvečer, vážení přátelé fyzikální čtvrtku. S potěšením vás vítám na poslední přednášce v tomto roce, který, jak jistě všichni víme, tak byl pro nás všechny složitý. To stejné i pro fyzikální čtvrtky. Realizovali jsme pouze polovinu plánovaných přednášek. O to větší máme radost, že se nám podařilo udržet tradici, kterou jsme začali už před 6 lety, jsme to počítali před dnešní přednáškou, a srdečně mezi námi vítám paní doktorku Danu Drábovou ze Státního úřadu pro jadernou bezpečnost a také vítám pana Šimáka, který je z ČEZu, který nám taky přišel říct nějaké novinky o jaderné energetice, ale v první řadě já jsem strašně rád, paní doktorko, že se nám to podařilo, že jsme všichni zdraví, nikdo není v karanténě, v izolaci, se zaklepat, že jste přišla opět po roce. Minulý rok jsme vás sledovali s kolegou Materou vzdáleně z Ameriky, protože jsme byli na stáži, letos se vidíme osobně, což jsem strašně rád za to. A děkuji za to, že jste si připravila pro nás přednášku na téma jaderné rozjímání. Po přednášce teda předáme slovo Pavlovi Šimákovi, který to doplní o novinky z ČEZu, a potom bychom udělali diskuzi, takže vás všechny u internetu poprosím, případné dotazy pište do chatu, který běží u streamu. A to je asi všechno, předávám vám slovo a těším se na přednášku. Dobrý podvečer všem. Já jsem také ráda, že se podařilo, byť je to v takové zvláštní době a ten vzdálený přístup není úplně to, co bych si zatím oblíbila, ale jsem přesto ráda, že se podařilo těsně týden před Štědrým dnem se aspoň takhle na dálku sejít a zkusíme si něco říct si na téma, které mě je vlastní. Energie, energetika, jaderná energetika. Ale já se dneska, protože před těmi Vánocemi, tak trochu zaměřím na některé možná i méně technické věci. Ze začátku to tak nebude vypadat, protože to, co chci udělat, je opravdu takový pokus o zamyšlení a možná nějaká malá motivace k vašemu zamyšlení nad technologiemi, které máme k dispozici, aby uspokojovaly naše energetické potřeby a jak jich co nejlépe využít pro řešení toho, čemu jsem si zvykla říkat energetický hlavolam pro 21. století. Ten náš atomární vesmír, který se skládá ze subjaderných, jaderných částic, jader atomů, atomů, molekul a tak dále, až se dostaneme k velmi složitým strukturám, jako jsou například živé organismy, tvoří zhruba 5% vesmíru, který nás obklopuje. Troufáme si o něm něco vědět, zatímco o těch zbývajících zhruba 95% víme jenom to, že pokud mají platit fyzikální zákony, tak jak byly postupem času sformulovány, tak tam někde to, čemu říkáme temná nebo tajemná hmota, temná nebo tajemná energie, musí být. Mimochodem, letošní Nobelovy ceny za fyziku také zamířily do oblasti zkoumání tohoto tajemna. Ale my zůstaneme u jader a atomů. V tomhletom světě platí Einsteinova rovnice, která nám říká, že všechno okolo nás je kombinace hmoty a energie. Abychom získali energii, musíme přeměnit hmotu. A naopak, ani hmota, ani energie v tomhletom vesmíru nevznikají, ani nezanikají, pouze
se přeměňují. Významné množství energie, mnoha řádově větší než všechny ostatní možnosti. Takže můžeme s lehkou nadsázkou říci, že ten jediný energetický prazdroj, to je energie uvolňovaná v důsledku syntézy lehkých jader atomů nebo přištěpení jader těžkých. Takže ten energetický prazdroj, který nám umožňuje měnit svět okolo sebe, protože na to, abychom měnili svět okolo sebe, podle našich potřeb, potřebujeme energii. To je energie jaderná. Je to velmi koncentrovaný zdroj energie. Nejkoncentrovanější, s jakým se můžeme v našem vesmíru potkat, v tom našem známém vesmíru. Porovnáme-li si energii uvolňovanou při štěpení jádra atomu jádra uranu 235, uvolní se celkem zhruba 210 milionů elektronvoltů, což je asi 100 milionkrát více, než se uvolní při jedné chemické reakci na jednu vzniklou molekulu CO2, která vzniká jako produkt oxidace uhlíku, tedy hoření. Platí tedy to, co bylo několikrát v historii s nadsázkou řečeno, že atomová energie je takový milionkrát, ale možná 100 milionkrát koncentrovanější oheň. Jak už jsem zmínila, energie, mimochodem neumíme úplně přesně, ani tak famózní geniální fyzik, jako byl Robert Feynman, neuměl přesně formulovat, co to vlastně ta energie je. Neumíme to do dneška. A musíme se spokojit s opisem, tedy s tím, co jsem řekla. Nejenom konat mechanickou práci, tak jak nás to učí v hodinách středoškolské fyziky, ale měnit teplotu, měnit stav, skupenství, konat i tu mechanickou práci. Takže chceme-li cokoliv změnit, potřebujeme k tomu energii. Energie se čím dál víc nachází v centru napětí mezi vzrůstající populací, dostupnými technologiemi a naší naštěstí stále rostoucí, aspoň ve světě, kterému jsme si zvykli říkat rozvinutý, odpovědností k ostatním lidem, našim potomkům a k prostředí okolo nás. Stále více si snad uvědomujeme, že planetu nevlastníme, ale máme tu čest ji obývat a máme tu odpovědnost ji odevzdat těm, co přijdou po nás, v co nejlepším možném stavu. Ale to není jednoduché, protože je nás stále více. Na začátku 20. století obývalo Zemi něco přes miliardu lidí. Za něco okolo 100 let počet lidí na Zemi dramaticky narostl, dnes už se blíží 8 miliardám. Roční přírůstek 1,3% znamená, že každých 12 let, a zatím nevidíme tendenci ke zpomalení, je tu jedna další nová miliarda lidí. Převedeme-li si to do něčeho, co bychom si snad mohli dokázat lépe představit, ročně přibývá nových obyvatel Země v množství, které se rovná populaci Německa. 80 milionů, jedno nové Německo. Všichni tihle lidé mají legitimní nárok na to, aby jim byly dostupné
aspoň základní životní potřeby, aby se najedli, aby se napili čisté vody, aby se ošatili, aby se ohřáli, pokud žijí v podnebí, kde je to potřeba, aby se mohli nějak dopravovat, aby jim byla poskytnuta alespoň základní zdravotní péče a tak dále a tak dále. A zajistit tohleto s omezenými zdroji, které na planetě jsou, je čím dál větší oříšek. Z těch zhruba 8 miliard pořád ještě miliarda nemá vůbec žádný přístup k elektřině, když ta situace je. Co se ale nezlepšuje, je přístup k nezávadné pitné vodě. Dneska tento přístup nemá něco okolo miliardy 300 milionů lidí a předpokládá se, že do roku 2050, pokud se nestane něco významného, tak tohle množství lidí naroste na zhruba na 3,5 miliardy. Zhruba 2,5 miliardy lidí je tak chudých, že jim nezbývá nic jiného z hlediska dostupnosti energie, než se spokojit s tím, co měli k dispozici první zemědělské civilizace 10 000 let před Kristem. To znamená, používají pouze biomasu pro vaření a vytápění a musí přežít za méně než 2 dolary za den. Tenhle počet se krok po kroku také daří snižovat, ale není to zdaleka tempo, které by dohánělo ten zmiňovaný přírůstek. Podíváme-li se do historie, která není úplně dlouhá, do zhruba 200 minulých let, a podíváme-li se na světovou spotřebu energie v daném roce, vidíme, že ještě okolo roku 1850 převážnou část energetických zdrojů, které měli lidé k dispozici, tvořilo spalování biomasy. A vidíte, když si to porovnáte s dneškem, že ta spotřeba energie světová byla velmi nízká. Mimochodem řeknu takovou poznámku pod čarou. V okolí krásného místa, kde bydlím v Posázaví, v okolí Pišel, smrkové lesy, kůrovci, jako na řadě míst České republiky, bohužel, ty pohledy jsou smutné, ale zjistili jsme ze starých vyobrazení a starých fotografií, že až zhruba do konce 19. století okolí Pišel vůbec zalesněno nebylo. Takže jsme se kvůli kůrovci vrátili do období, kdy lidi neměli nic jiného než to dřevo. A ještě navíc každý kus půdy, který byl obdělatelný, tak se použil k tomu, aby se na něm pěstovalo něco k jídlu. Česká republika, Evropa obecně, je zalesněná jako za celý středověk a velkou část novověku nebyla. Díky čemu? Díky tomu, že okolo toho roku 1850 jsme se posunuli k jinému zdroji energie a začali jsme masově využívat fosilní paliva. A to dřevo pořád je využíváno, ale vidíme, že napřed uhlí na začátku průmyslové revoluce, možná pro někoho bude překvapením, že až po druhé světové válce ropa a zemní plyn znamenají dneska daleko významnější primární zdroje energie, než je ta biomasa. Současně s elektrifikací ve 20. letech 20. století se začala hodně využívat energie vody, což je mimochodem pořád ještě nejvýznamnější obnovitelný zdroj, který se pro produkci elektřiny využívá. No a zhruba v polovině století
jsme vykročili na cestu využívání energie, která se uvolňuje při jaderných reakcích, konkrétně při štěpení atomových jader. A to je tak rámcově všechno. Samozřejmě, že nesmím zapomenout, ale vidíte nebo nevidíte ten podíl ostatních obnovitelných zdrojů, jako je vítr a sluneční energie na té celkové spotřebě. Nemělo by se mluvit o spotřebě, ale nemám lepší slovo. Při celkovém využívání energie primárních zdrojů pro naše potřeby. Když se tedy dostaneme k té nejkoncentrovanější formě energie, které si zároveň řekneme, že využívání jaderné energie jako zdroje tepla pro výrobu elektřiny je jediný zatím dostupný nízkoemisní zdroj pro základní zatížení. Když se tedy podíváme na to, jak to s jadernou energií dneska ve světě vypadá. Začneme tím, že si porovnáme dynamiku zvyšování podílu jaderné elektřiny, zvyšování výroby elektřiny v jaderných elektrárnách za posledních zhruba 50 let. Pro srovnání světově je potřeba dneska k uspokojení poptávky 26 hodin zhruba. Zapamatujme si na chvíli tohle číslo. A vidíme, že jaderné elektrárny svoji výrobu mezi lety 1973 a 2017 více než zdesetnásobily. Ale pořád ještě je to málo. Jediný nízkoemisní zdroj pro základní zatížení je schopný pokrýt zhruba 10% světové poptávky roční po elektřině. To je otázka k zamyšlení, co s tím tak asi můžeme dělat. Současný stav. Podle databází Mezinárodní agentury pro atomovou energii je v téhle chvíli v provozu 442 jaderných reaktorů v 31 zemích. Záhy se do komerčního provozu vstoupí dva další reaktory a ta jaderná rodina se rozšíří na 33 zemí, protože v pokročilém stádiu zkušebního provozu je elektrárna Barakah 1 ve Spojených arabských emirátech. A do zkušebního provozu pravděpodobně na začátku příštího roku stoupí jaderná elektrárna Stravec neboli Ostrovec v Bělorusku. Takže ta rodina jaderná se rozšíří o další dvě země. A další bych chtěl následovat. Podívejme se na významné světové hráče, co se týká rozvoje jaderné energetiky. Dneska tím úplně nejvýznamnějším, tím, kdo sleduje cíl být v roce 2050 největším světovým provozovatelem jaderných elektráren, je Čína. Vidíte, že v Číně je v současnosti 48 jaderných bloků v komerčním provozu. Tyhle ty bloky mají instalovanou kapacitu skoro 49 gigawattů, přesto nepokrývají více než 4% čínské poptávky po elektřině. Staví se tam 11 dalších jaderných bloků a Čína po letech, kdy se zabývala svým domácím jaderným programem, také velmi přemýšlí o zahraničních projektech. Tím zatím jediným je spolupráce s Pákistánem, kde blok Hualong
jedna, což je asi ten typ, se kterým kdyby Čína šla do soutěže o stavbu pátého dukovanského bloku, tak by ho asi nabídla, protože má evropský certifikát. Hualong 1 v Karáčí je těsně před dokončením. Čína, nevím, jestli to úplně máme brát jako vzor, nechám k vašemu uvážení, je jediná země na světě, která dokáže od prvního kopnutí do země do nafázování bloku tuhle dobu udržet okolo 6 let. Což je na to, co předvádí jiný jaderný průmysl, úctyhodný výkon. Když se podíváte na tu mapu, tak vidíte, že Čína má ale velmi významný problém, protože ona by potřebovala zdroje energie, nízkoemisní zdroje energie, nejenom u pobřeží, kde je dostatek chladící vody, nejenom u velkých řek, kde je dostatek chladící vody, ale i ve vnitrozemí, a tam se jaderné elektrárny zatím projektovat a stavět kvůli právě obrovskému suchu nedaří. Významný hráč, na kterého nesmíme opomenout, a velký zájemce o stavbu pátého dukovanského bloku, je Ruská federace. Provozu dneska má něco, v roce 2018 to bylo 35, dneska myslím, že je to 39, ještě uvidíme za chvíli možná, jaderných bloků. Takže se tak lehce blíží té Číně, až na to, že ty jaderné bloky ruské jsou poměrně letité, ta flotila je poměrně letitá a pořád ještě je v provozu 10 bloků typu RBMK, to znamená toho černobylského typu. Rusko se snaží krok po kroku nahrazovat tlakovodními reaktory, zejména v těch lokalitách, jako je Leningrad a Kursk, a počítá se i se Smolenskem. Plánuje stavbu dalších 20 jaderných elektráren na svém území a možná stojí za zmínku, že Rusko je jedinou zemí na světě, která provozuje, řekli bychom, reaktor čtvrté generace v komerčním provozu, reaktor BN800 v Bělojarsku. Může jako takový příklad sloužit a intenzivně v té lokalitě staví rychlý reaktor BN1200. Ruská federace je také takovým průkopníkem v civilním využití malých reaktorů, protože uvedla do provozu malý reaktor na plovoucí nebo pro plovoucí elektrárnu Akademik Lomonosov. Co se týká zahraničních aktivit Ruska, Rosatom jako státní, státem vlastněná, státem řízená společnost má objednávky na něco okolo 35 v dnešní době reaktorů v zahraničí. Staví, jak už jsem zmínila, dokončuje stavbu prvního bloku v běloruském Astravci, rozestavěná v poměrně pokročilém stádiu je elektrárna Rohpur v Bangladeši. Probíhají přípravné práce a betonáže v lokalitě Akuyu v Turecku. Postavila společnost Rosatom s velmi intenzivní, ale spoluprací Indie jako subdodavatelských firem dva bloky elektrárny Kunamkulam. Tam se teda neúplně dařilo. Stavba druhého bloku Kunamkulamu se protáhla, myslím, na 14 let. Podobné to bylo i s bloky Tianwan 1, Tianwan 2 v Číně, které byly dokončeny, jsou úspěšně v bezpečném provozu
ale velmi intenzivně si Čína hlídala to, jakým způsobem bude ta stavba řízena. Tak. No a když se podíváme na ten současný stav, tak vidíme tu rozestavěnost na domácím, řekněme, poli. Vidíme, že, jak jsem zmínila, jsou rozestaveny bloky elektrárny Kursk 2, bloky 1 a 2, aby nahradili reaktory RBMK. Stejně tak je rozestaven blok Leningrad 2-2, aby nahradil další blok RBMK v Sosnovém Boru. A to je vlastně z těch aktivních staveb v Ruské federaci všechno. Jestliže se podíváme na ten Baltik, Kaliningrad ve statistikách je pořád veden jako elektrárna ve výstavbě, ale ta stavba byla zastavena. Takže to je taková trošku hra s číslem. Ale vidíme, že Rusko jako provozovatel a vývojář, dodavatel jaderných bloků rozhodně si svoji úvahu zaslouží. Další významný hráč, Francie. Francie je pro nás velmi zajímavá z mnoha pohledů. Jeden z nich, největší světový provozovatel jaderných bloků. Z hlediska podílu jaderné elektřiny na celkové poptávce ve Francii. Ne z hlediska počtu těch reaktorů. Spojené státy americké mají momentálně v provozu 98 jaderných bloků. Nicméně, co se týká jaderné elektřiny a jejího podílu na domácí spotřebě, tak podle toho, jaký je rok, tak ve Francii se pohybuje mezi 70 a 75%. Ta flotila těch 58 reaktorů se z valné části blíží 40 letům provozu. To znamená, že Francie se vážně zamýšlí nad tím, co udělá, jestli půjde cestou jádro za jádro, to už po zkušenosti se stavbou třetího bloku v lokalitě Flamanville považuje za dost málo pravděpodobné a tím pádem v roce 2018 vyhlásil plán snížit podíl jaderné elektřiny do roku 2035 na něco okolo 50%. Prostě proto, že nestihne ty nové bloky stavět. Na svém území má rozestavěný jeden blok, zmíněný Flamanville, což měla být jedna ze dvou výkladních skříní jaderné renesance v Evropě, ta druhá to mělo být finské Olkiluoto. Obojí projekt Areva Framatom a co se týká inženýrských prací, tak ve Flamanville pod hlavičkou EDF. Obě ty stavby jsou totální neštěstí a slouží těm, kteří by rádi viděli, aby se jádro nestavělo a neprovozovalo jako vlajková loď. A bohužel si to ten jaderný průmysl zavinil sám. Toho, že stavby jsou troj až pětinásobně drahé, dražší oproti původnímu rozpočtu a v 8 až 12 letém zpoždění za původním harmonogramem. Takže co bude Francie dělat, to je velká otázka. Naplánováno je tedy EDF by rádo získalo vládní posvěcení pro stavbu 4 až 6 nových reaktorů, tak aby nahradili ty, které budou do roku 2028 odstaveny.
ale tohle rozhodnutí, jestli touhle cestou Francie půjde, padne, pokud vůbec padne, tak až někdy koncem roku 2022. Takže Evropa je, co se týká nových jaderných bloků, poněkud v rozpacích. Velká Británie. Často se setkáváme s projektem Hinkley Point C, což je také francouzský reaktor. EDF má v úmyslu a intenzivně na tom pracuje postavit tam dva bloky stejného typu, jako se stavějí ve Flamanville a v Olkilotu. Zatím se zdá, že přes počáteční váhání a navyšování ceny a vyjednávání o takzvaném contract for difference, tedy o zaručené ceně elektřiny, výkupní ceně elektřiny z toho nového bloku, se ta stavba rozběhla. EDF tvrdí, že nasbírali tak odstrašující zkušenosti na Olkilotu a na Flamanville, že to půjde líp. No já bych jim to přála, doufejme, že ano, hlavně bych to přála Velké Británii. Protože Velká Británie je ještě navíc ve velmi obtížné situaci, protože je to ostrov a prakticky nemá odkud dovést. A znova do roku 2025-2030 nejpozději její stávající bloky až na Sizewell B budou z největší pravděpodobností odstaveny. Podívejme se někam jinam ještě. Velký zájem o stavbu jaderných elektráren jeví řada afrických zemí. Je to celkem i pochopitelné, protože Afrika to je země, kde se realizuje nejdynamičtější přírůstek počtu obyvatel, srovnatelný snad jen z jižního východní Asií. A ten hlad po energii a zejména po elektřině je tam opravdu velký. Když se podíváme na to, jak si současná Afrika opatřuje elektřinu, tak vidíme, že je to asi 40% plynových elektráren, 31% uhelných, 16% vodních, něco okolo 9% elektráren na lehké topné oleje. No a to je v zásadě všechno, protože jedinou jadernou elektrárnu má Jižní Afrika a vidíme ani ne 2% podílu. Takže ten zájem o to vstoupit do toho jaderného klubu má spousta zemí a zajímavé je pro nás se podívat, kam se obracejí o spolupráci. Do Číny, do Ruska a možná v případě Keni do Jižní Koreje. Vůbec je nezajímají Spojené státy americké, vůbec je nezajímá Francie. Zajímavé. Pro ty úvahy je to zajímavé. No, já teď se dostanu k tomu, co jsem trochu slíbila na začátku, že se zkusíme také zamyslet nad tím, proč to jádro je takovou kontroverzní oblastí. Existuje málo tak kontroverzních oblastí, jako je jaderná energie a jaderná energetika a hodně se to podepisuje na tom, proč ten podíl jaderné elektřiny není vyšší než 10%. Má to spoustu důvodů, ale jeden z nich je ten, že o osudu technologie jakékoliv a jadernou energetiku, jaderné elektrárny z toho nemůžeme vyjmout, rozhoduje veřejné mínění, které pak se odrazí v politických rozhodnutích. A to veřejné mínění je taženo z
velké části, když si to neradi přiznáváme, tím, že člověk z hodně velké části uvažuje v symbolech a hodně velkou část našich postojů, názorů i rozhodnutí ovlivňuje pravá mozková hemisféra, která právě s těmi symboly pracuje. A jestli něco má a nese sebou symboly, které člověk historicky má v sobě zabudované s mínusovým znamínkem, tak je to jaderná energetika. Tím, že je to tak koncentrovaná energie, tím, že se díváme do mikrosvěta, tak se ti, kteří se zabývají jadernou energetikou, blíží těm starověkým a středověkým mágům, kteří se dotýkali tajemství, která byla vyhrazena bohům. Jaderná energetika sebou nese také symbol čarodějova učně, toho, kdo si potají přečetl návod k použití něčeho, co neměl znát. Nese sebou i symboliku oskvrnění přírody, protože lidé se poprvé s jadernou energetikou setkali za velmi nepříznivých a dramatických okolností při jaderných výbuších v Hirošimě a v Nagasaki. Tohleto poskvrnění přírody sebou nesou bohužel i úniky z jaderných elektráren při vážných haváriích, kterým se jaderná energetika jako průmyslové odvětví nemohla vyhnout a také se jim nevyhnula. Ještě se k tomu vrátíme. Strach z apokalypsy. No jak postupně po druhé světové válce probíhaly závody o to, kdo vyrobí mocnější jadernou a zejména termojadernou zbraň. Vzpomeňme si na Cara bombu, tak ta jaderná energie byla spojena nutně s tím. A zase je to svázáno s tím, jak koncentrovaná energie to je, že stačí málo jedno nerozvážné rozhodnutí, jedno ukvapené rozhodnutí a země klidně mohla být a stále ještě může být. Těch jaderných zbraní tu je pořád ještě dost na to, aby byla zničena. Byli jsme od toho kousíček za kubánské krize v roce 1961. Ono, když vidíte záběry, letos jsme si připomněli 75 let od zničení Hirošimy a Nagasaki. A když vidíme, jak velmi významně narostla mocnost jaderných zbraní od té doby, tak se vlastně není co divit, protože mechanická tepelná energie uvolněná při neřízené štěpné reakci anebo při výbuchu termojaderné zbraně je opravdu milionkrát ničivější než to, co známe z konvenčních výbušnin. Nemůžeme se tedy divit tomu, že ta symbolika tady stále ještě je, i když se snažíme všichni, kteří se bezpečností jaderných elektráren zabýváme, stále mluvit o tom, že jaderná elektrárna a jaderná bomba jsou věci, které jsou z hlediska fyzikálních principů naprosto odlišné. Nedaří se to. To je ta pravá hemisféra. Ještě navíc tím, že jaderné elektrárny se zpočátku
velmi intenzivně, velmi dynamicky stavěli právě v těch 5 zemích, které zároveň měly a mají vojenský jaderný program, tak ty znalosti spojené s jaderným inženýrstvím byly skutečně velmi, s velmi omezeným přístupem, takže tam byla taková bariéra. Oni nám to nechtějí říct, protože je to tak nebezpečné a je to ten čarodějův učeň, což mělo jistě své pragmatické důvody, proč ta informace v době studené války úplně jednoduše dostupná nebyla. A velmi, velmi těžko se to napravuje, když se zase snažíme dělat všechno pro to, aby informace o jaderné energetice byly co nejotevřenější, co nejpodrobnější a aby si lidé mohli v tom dobrém na tu jadernou elektrárnu sáhnout. Tak se nemůžeme divit, že když se všechny tyhle symboly, a ještě za chvíli budeme mluvit o nějakých dalších, promítnou, začne s nimi ta pravá hemisféra pracovat, tak můžeme vidět obrázky a jsou legitimní a já to do jisté míry i chápu, které jsme měli možnost vidět před německým rozhodnutím o ukončení provozu současné jaderné flotily. Tohle nastane koncem roku 2022, kdy bude odstavena poslední momentálně provozovaná německá jaderná elektrárna. Zajímavé ale je, a já bych to chtěla ukázat, protože nic není jednoduché a přímočaré. Všechno okolo nás a taky my samotní jsme hodně barevná záležitost. V Německu můžeme vidět velmi silnou podporu využívání domácích obnovitelných zdrojů, která se ale hrubě nedaří, protože pravá hemisféra velí nestavte zdroje vysokého a velmi vysokého napětí v naší blízkosti. Také, protože je centrem jaksi smyslu pro krásu, tak říká, ale tohle se nám nelíbí. Fakt, jako ten vítr, jo, ano, chápeme to, ale tohle, to se nám fakt nelíbí. Tohle bych pochopila. Tohle bych pochopila a já vlastně chápu všechny ty, jak bych to řekla, rezervované postoje až protesty, jak jen se je třeba poslouchat a snažit se dobrat k nějakému pro obě strany přijatelnému řešení. Ale protesty proti využívání uhlí vedly v Německu společně s klimatickými závazky, ke kterým Německo přistoupilo k tomu, že uhelné elektrárny by měly v Německu, stejně jako v České republice, skončit v roce 2038. S jadernými elektrárnami, ale obecně se způsoby, jakými si opatřujeme elektřinu, je taky spojená otázka, která je zase znova symbolická. Co je ekologické? Ta představa, že ta jaderná elektrárna nějakým způsobem ohromně neekologická, škodící životnímu prostředí, ta tedy je také značně odolná a vyvracet se jí nebo uvádět jí na pravou míru by skoro potřebovalo umění Saturnina a jeho kanceláře. Ale když se na to podíváme, teď se zase trochu vrátíme do levé hemisféry a do oblasti faktů. Když se podíváme na
příklad na to, kolik materiálu potřebujeme, abychom vyrobili jednu terawatt hodinu elektrické energie. Mimochodem v Česku se jich vyrobí něco okolo 85, Pavle, tak to asi je rámcově. Tak, ročně. Tak, a teď vidíme zase znova tu intenzitu nebo tu koncentrovanost té energie v jaderné elektrárně. Často slyšíme, že jaderná elektrárna to je sen ocelářské a betonové lobby. Ocel, železo, to jsou ty šedé části těch sloupců, beton, to jsou ty šedé části těch sloupců a ocel, železo, to jsou ty modré. No to by ta jaderná lobby byla teda hodně hloupá. Protože daleko více betonu a daleko více oceli je potřeba pro stavbu větrných a vodních elektráren. Fotovoltaiky, to je taková elegantní technologie, když vám je doveze velká kontejnerová loď, už vyrobené, a vy jste nemuseli koukat na to, jak se vlastně pro ně těží suroviny, jak se ty fotovoltaické panely vyrábějí a co je pro to potřeba. Ale jen se na to podívejme. To je prostě spousta materiálu na to, abychom z té fotovoltaiky dostali terawatt hodinu. Ještě navíc, tady bych se docela i chvíli zastavila, tahle ta oranžová část, to jsou chemické elementy a materiály, které mají častokrát ve svém názvu vzácné, jako vzácné kovy, vzácné zeminy. A to vzácné to tam není nadarmo. Nukleogeneze, která vedla od Velkého třesku až do vzniku planetární soustavy nebo planetárních soustav k tomu, že se vytvářely všechny elementy periodické soustavy prvků, nám prostě těchto prvků nenadělila nejvíc a v zemské kůře jich je velmi omezené a samozřejmě konečné množství. Mluvím třeba o litiu, ale mluvím také o samáriu, neodymu, podobně. Takže to je jedna z věcí, ještě možná jedna poznámka, jaderným elektrárnám je vyčítáno, že uran, když se těží z povrchu, tak za sebou zanechává měsíční krajinu. To je pravda a vyčítejme jim to, ale vyčítejme to úplně stejně těm ostatním, protože i pro ně se musí suroviny těžit. Jedna dost podstatná věc je také, že pro každou z těch elektráren potřebujeme nějakou plochu na to, abychom ji postavili, dokázali z ní ten výkon vyvést. Toto jsou docela dobré příklady toho, jak postavit třeba koncentrační solární elektrárnu v místě, které se prakticky člověku, neříkám, že přírodě, k ničemu jinému nehodí. To samé s větrnou elektrárnou. Ale má to jako všechno svoje ale. Dneska 65% lidí žije ve městech. Do roku 2050 to možná bude 80%. No a tak musíme taky uvažovat o tom, kde postavíme ty elektrárny, abychom z nich ten proud do toho města dostali. Tohle, pokud se nenaučíme ten proud dopravovat efektivněji, moc řešení není. No a vidíme, že na to, abychom vyrobili stejné množství elektřiny z tisíci megawattového instalovaného výkonu, má velký vliv roční faktor využití té elektrárny. U dobře provozované, není jich úplně mnoho, ale jsou na světě jaderné elektrárny, ten roční faktor využití je okolo 90%. U sluneční elektrárny je to v závislosti na podmínkách něco mezi 17 a 30 a u větrné něco mezi 30 a
45. Takže vidíme, že na stejné množství vyrobené elektřiny, elektrárny jaderné, ale také uhelné nebo plynové, to jsou prostě tepelné elektrárny, i když ta jaderná je specifická, potřebujeme nějaké jednotky čtverečních kilometrů pro ten areál, tu technologii. Pro fotovoltaické panely už je to něco mezi 100 a 200 čtverečních kilometrů. A vzhledem k tomu, že mezi vrtulemi větrných turbín potřebujeme mít i rozestupy, tak u toho větru přes vyšší roční faktor využití je to třeba klidně i 900 km čtverečních. Ono to z hlediska povrchu země se nemusí zdát jako úplně fatální záležitost, ale uvědomme si jednu věc. Plocha zeměkoule je omezená, větší nebude. Z 510 milionů kilometrů čtverečních zabírá pevnina, vodní svět zatím ještě nemáme, ale třeba to budeme muset někdy zkusit, pouhých 145. Z toho i na té pevnině jsou plochy, které nejsou využitelné, protože nejsou obývány. To znamená, jsou pokryty ledem, jsou tam pouště, tundry, vodní plochy. To je asi 50 milionů kilometrů čtverečních. Lesy bychom si měli chránit už z hlediska toho, že jsou konzervami skleníkových plynů. Stepy a savany tam také moc lidí nepobývá. A tak se dostaneme k tomu, že nakonec máme pro využití člověkem plochu sídel a zemědělsky využitelnou půdu. A co s touhle plochou budeme dělat? A kam tedy umístíme všechno to, co potřebujeme, abychom si ošetřili své energetické potřeby. Ještě dál k ekologii. Že člověk ovlivňuje klima svou činností je nesporné. O tom už asi dneska nikdo nepochybuje, diskuze se vedou o tom, do jaké míry. Že to je nesporné, si já dovozuji z jednoduché věci, aniž bych si v tomto hrála na odborníka. Kysličník, oxid uhličitý, se ukládal do fosilních paliv, což je taková konzerva slunečního záření, které dopadlo na Zem za 300 milionů let a různými chemickými, biologickými procesy se do nich tedy ten uhlík uložil. 300 milionů let. My jsme za 300 let tohle množství do té atmosféry vrátili. To i kdybychom neuměli počítat, tak nám musí říct, že to s tou dynamikou musí něco udělat. No a teď se ale podívejme, co se děje. Zase se koukneme na období od roku 1973 do roku 2017, znamená posledních 50 let, emise skleníkových plynů se zdvojnásobily. V tomhle roce kvůli nižší poptávce po energii způsobené pandemií a různými karanténními opatřeními a zastavením ekonomiky vidíme mírný, ale mírný pokles emisí skleníkových plynů. Jakmile se ekonomika oživí, je velký předpoklad, že se ty emise vrátí na tu rostoucí trajektorii. Pařížská dohoda o omezení emisí skleníkových plynů teď momentálně slaví 5 let a začíná být čas se opravdu zamyslet nad tím, jestli závazky, které byly přijaty, jsou reálné a jakým způsobem jim dostojíme. Když jsme se zavázali, měli bychom učinit všechno pro to, abychom ten závazek dodrželi. Co máme z hlediska elektráren? A připomínám, že elektrárny jsou jenom jedna část
té celé skládanky emisí z lidských činností do atmosféry. Ale dobře, zůstaňme u elektráren. Vidíme, že si je můžeme docela dobře rozdělit na dvě skupiny. Zdroje vysokoemisní, nízkoemisní. Bývá často dneska skloňováno, že plyn je fajn. Dokonce i v závěrech Rady Evropské unie té poslední je, že plyn je výborná technologie pro přechod k nízkoemisním zdrojům. Ale v žádném případě ani náhodou není nízkoemisní. Vidíme, že počítáme-li jenom provoz elektrárny, tak emise na vyrobenou megawatt hodinu třeba, z plynové elektrárny jsou zhruba poloviční než z elektrárny uhelné. No fajn, je to lepší, není to buchví co, ale co když budeme poctiví a započítáme i emise metanu, což je daleko ještě účinnější skleníkový plyn, než je oxid uhličitý, při těžbě a přepravě plynu. A dostaneme se někam, kde nám to ta stupnice ani nepobere. Zejména stajícím permafrostem. No a pak máme tu skupinu nízkoemisních zdrojů, mezi které se směle žádný zdroj, který máme k dispozici, není bezemisní. Mezi ty nízkoemisní se směle řadí jádro. A znova se vrátím k té poznámce, kterou jsem udělala. Zatím to jádro z celé téhle skupiny, kterou bychom měli se učit využívat tak, jak to rozumně, technologicky, ekonomicky dokážeme, z téhle skupiny to jádro pro základní zatížení je zatím jediný zdroj. Snad se to naučíme. Podívejme se na to, jak se podepisuje energetické portfolio na emisích. Německo. Německo v roce 2018 vyrobilo 540 terawatt hodin elektřiny, což také odpovídá tomu, že je to 10x větší populace, než jsme my. A vzhledem k tomu, že poměrně intenzivně stále ještě využívá hnědouhelné, černouhelné i plynové elektrárny. Tak ty emise skleníkových plynů ve srovnání s Francií, která vyrobila prakticky stejné množství elektřiny, ale využívá ze 73% elektrárny jaderné, jsou neporovnatelně vyšší. Ještě mám ráda tenhle obrázek, ten nám ukazuje vlastně elektřinu, množství elektřiny dodané v dané hodině roku, tady je roční vlastně časová škála, a na Y-ové ose máme oxid uhličitý emitovaný v dané hodině na tu vyrobenou jednotku elektřiny. A co tady můžeme vidět? Šampion v nízkých emisích Norsko, 90% elektřiny z vodních elektráren. To se nám ten praotec Čech zastavil v krásné zemi, ale z tohohle pohledu trošku diskvalifikované tím, že je na evropském rozvodí. Švédsko, taky bezvadný. Švédsko zhruba 50% elektřiny z vody, zhruba 35% z jaderných elektráren a ten zbytek doplňován z různých zdrojů. Francie, to už jsme viděli. No a teď se podívejme na to Německo, které, a já jim to fakt přeju, aby se jim to povedlo, má veliké ambice a tváří se, že obnovitelné zdroje jsou tím řešením, asi ano, ale asi za delší dobu, než bychom si všichni přáli, protože
jak se podíváme na ten rok v Německu, tak vidíme, že ta výška těch emisí se hodně mění a občas je i hodně vysoká. Nechci nikoho urazit, ale použiji takové přátelsky ošklivé slovo z hlediska emisí čuňátkem Evropy je Polsko. 80% elektřiny z uhelných elektráren. Hodně se snaží nahradit aspoň část té uhelné flotily novými jadernými bloky, tak uvidíme, jestli se jim to podaří. Další symbol spojený s jadernou energetikou. Nehody a havárie. Zkusme si ho zase rozklíčovat. Za 66 let, kdy jsou s námi jaderné elektrárny a pokrývají část našich potřeb z hlediska elektřiny, došlo ke třem vážným haváriím, stavením aktivní zóny. A tyhle ty havárie v roce 1979 ve Three Mile Islandu ve Spojených státech amerických, v roce 1986 v Černobylu a v roce 2011 v japonské Fukušimě se jistě na osudu jaderné energetiky podepsali, a to v dobrém i špatném smyslu slova. Získali jsme obrovskou zkušenost a došlo po každé z těch havárií k obrovskému zlepšení bezpečnosti a snížení pravděpodobnosti, že havárie stavením aktivní zóny nastane. Three Mile Island nám ukázal, že u tlakovodního reaktoru se i velmi vážné stavení aktivní zóny dá zvládnout za velkou cenu, miliarda tehdejších amerických dolarů, nicméně bez ohrožení lidí, jak v elektrárně, tak tím spíš v okolí. Únik z elektrárny velmi nízký. Černobyl, to je něco úplně jiného, to je nejhorší možný scénář jaderné havárie, jaký si do dneška dovedeme představit. Velký únik, rozsáhlá kontaminace a přetrvávající kontaminace rozsáhlých území na Ukrajině, v Bělorusku, v Branské oblasti Ruska. Jediná havárie jaderné elektrárny, která napřímo zabíjela. Fukushima, ta nám ukázala, že každou minutu, kterou máme jadernou elektrárnu v provozu, musíme pořád přemýšlet a pořád se ptát, jestli jsme na něco nezapomněli. Fukushima nám ukázala, že příroda, i když ty extrémní přírodní jevy v projektech jaderných elektráren byly zvažovány od samého počátku, dokáže být daleko, daleko mocnější a krutější, než do těch projektů bylo zapracováno. Přesto, přes ty tři vážné havárie, bezpečnostní statistika jaderných elektráren je vynikající. Vezmeme-li si ukazatel počet úmrtí na jednotku vyrobené elektřiny pro vážné havárie v letech 1969 až 2018, tak vidíme, že i se započtením Černobylu, to je skóre jádra, je opravdu velmi dobré. Tohle to je výstup z databáze, kterou léta dělá švýcarský institut Paula Scherera, a má opravdu pozbírána prakticky všechna data, která jsou po světě dostupná. Hodně symbolický, zejména v tom našem koutě světa, Černobyl. A hodně stále ještě můžeme vidět titulky, kolik vlastně ten Černobyl zabil lidí. No napřímo do dneška, 35 let po té havárii, se dopočítáme zhruba 200
A to do toho započítáváme i nešťastné oběti rakoviny štítné žlázy u těch, kdo v době té havárie byli děti nebo mladiství. Těch je celkem něco okolo 20, mezi 20 a 30. Můžeme se setkat a setkáváme se s velmi různými odhady počtu obětí Černobylu za těch 70 let po havárii. Rozumný, dobře podložený radiobiologií a epidemiologií je něco mezi 10 a 20 tisíci, to znamená 125 až 250 obětí za rok. Jenom abychom zase získali nějaký rámec. Bohužel v České republice, a nemá to s Černobylem co společného, stále umírá ročně na onkologická onemocnění 28 tisíc lidí. Ročně bez vlivu Černobylu. Ročně. Tady máme ty počty za rok, co se týká tedy dovozených možných obětí onkologických onemocnění v důsledku záření z Černobylu. Po severní polokouli. Kontroverzní odhady, můžeme se s nimi také setkat, říkají něco o 60 tisících, což je asi 750 obětí za rok. A pak jsou takové opravdu, já si to troufnu nazvat šílené, je jim věnována patřičná mediální pozornost. Ale i kdyby, jakože je to opravdu nepodložené, jsme se bavili o tom milionu, tak se dostáváme po severní polokouli k 12 tisícům nebo 13 tisícům obětí za rok. Porovnejme to s tím číslem z České republiky. A podívejme se také na to, jaké jsou počty obětí za rok z různých příčin, kterým vlastně moc pozornosti nevěnujeme. Alkoholismus, infekce dolních cest dýchacích, 3 miliony lidí za rok. Motorismus, ale to je celosvětově tedy. Motorismus, přes milion. Utonutí v roce 2015 bylo nějakých 360 tisíc. Tohle jsou roční, tohle je za 70 let. Dávejme si věci do kontextu. Ona nás to teď bohužel učí i pandemie covidu. Co normální provoz? Ono totiž každý způsob, jakým si opatřujeme elektřinu, má své oběti za normálního provozu. A tady vidíme počet obětí zase na vyrobenou terawatt hodinu pro uhelné elektrárny a pro ty, řekněme, nízkoemisní zdroje. I u plynových elektráren jsou ty statistiky velmi dobré. Z hlediska tedy vlivu normálního provozu na zdraví úplně největší takovýto vliv mají elektrárny uhelné. Ale vidíme tady také, jak zase dobře porovnatelná je jaderná energetika s obnovitelnými zdroji. Ono už jsme to viděli na těch obětech havárií na bezpečnostní statistice vodních elektráren se dramaticky v minulém století podepsala jedna jediná událost, a to bylo protržení přehrady Bangájo v Číně v roce 1976. Takže tohle té vodě tu statistiku vlastně kazí. A v České republice mimochodem ročně vyrobíme něco okolo 85 terawatt hodin, spotřebujeme něco okolo 70, což při našem energetickém mixu, Pavel Šimánko ukáže za chvíli, představuje zhruba 550 mrtvých ročně, což se neposlouchá nějak zvlášť dobře, ale i tohle platíme za náš energetický mix a ta jaderná energetika se na tom podepisuje naprosto marginálně. No a poslední symbol, radioaktivní odpad.
Radioaktivní odpad je považován za takovou achillovou patu jaderné energetiky, protože to odvětví je častokrát nařčeno, že neví, co se počne s vyhořelým jaderným palivem a vysokoaktivním odpadem. To není tak úplně pravda, ještě navíc je potřeba si uvědomit, že díky té vysoké koncentraci energie v jaderném palivu toho vyhořelého paliva je málo. 270 tisíc tun po celém světě za celou dobu těch 65 let provozu jaderných elektráren. Porovnejme si to s tím, co se ročně vyprodukuje v Británii jako komunální odpad. 4,9, skoro 5 milionů tun ročně. Někdy připadá, že máme tendenci, a to je zase ta pravá hemisféra, si dělat starosti s tím, co vypadá efektně, ale vlastně to takový problém není. My budeme dříve popás v komunálním odpadu, než nás hypoteticky ohrozí vyhořelé jaderné palivo, ať už skladované, anebo uložené v hlubinném úložišti. Ale zas ta pravá hemisféra pracuje. Co s tím můžeme dělat? To řešení sváru mezi fakty a symboly, a my to fakt pro tu jadernou energetiku potřebujeme udělat. Protože potřebujeme bezpečným, udržitelným způsobem zvýšit ten její podíl z 10% světové poptávky po elektřině. Někam, kam to rozumně půjde. Co k tomu můžeme udělat? No, není to jednoduché. Bylo by záhodno, abychom se snažili přemýšlet, rozlišovat mezi skutečností předsudky, rozlišovat mezi fakty a pseudofakty. Taky potřebujeme pracovat s pravděpodobností, chápat niance a nejistoty, pochopit, že lidi jsou ovlivňovány zděděnými symboly a nějak s tím začít pracovat. Bude to těžké, nevím, jestli se to podaří, ale není důvod, proč to neskusit. Konec konců, jaderná energie, její projevy jsou všudy přítomné. Jsou součástí našeho života, ať chceme nebo ne. Radioaktivita je tady od té doby, kdy se naše planeta jako součást sluneční soustavy začala před zhruba 4,5 miliardami let formovat. Takže ta stávající radioaktivita prvků přítomných v Zemi, to kosmické záření, což jsou 80% přispěvatelé k našemu ročnímu záření, jsou výsledkem vývoje vesmíru a neumíme s tím udělat pranic. Se podíváme na to, z jakých zdrojů jsou ozařováni, tak vidíme, přírodní zdroje 80%, umělé zdroje těch zbývajících 20, z toho největší část ozáření z lékařských procedur, které automaticky, a je to tak, pokládáme za pro člověka přínosné. Když se podíváme, a tady to zase vidíme, že ty přírodní zdroje, se kterými toho umíme pramálo udělat, kromě radonu ve vnitřním ovzduší budov, zodpovídají za převážnou část našeho ročního záření. Co se týká těch zdrojů, které využíváme záměrně, 125 let, 8. listopadu jsme si mimochodem připomněli výročí oznámení objevu Wilhelma Konráda Röntgena, konkrétně paprsku X, což byl první krok do toho jaderného věku, tak tady vidíme, že ty umělé zdroje z převážné části realizují ten příspěvek ozáření v lékařských procedurách a
A takové ty, které jsou diskutované a které jsou často terčem těch obav a symbolů, spad z testů jaderných zbraní, havárie v Černobylu, normální provoz jaderných elektráren, tenhle ten příspěvek se bohatě vejde do procenta. Jasně, že bezpečnosti jaderných elektráren musíme věnovat kontinuální pozornost. Ale platí to, co si v muzeu letectví ve švýcarském Bernu napsali u fotografie Blériotova, nebo dvojplošníku Blériotova typu, který se nešťastnou náhodou potkal se stromem. U té fotky dobové je nápis, letectví jako takové není nebezpečné, ale nikdy nám neodpustí lehkomyslnost, nekompetentnost nebo nedostatek pozornosti. Nahradíme-li si letectví jadernou energetikou, platí úplně to samé. A ať se nám jaderná energetika líbí nebo nelíbí, tak jaderná energie a její projevy jsou nám souzeny. Prostě proto, že je to přírodní fenomén, který se krok po kroku učíme používat pro naše potřeby. Děkuji za pozornost. Paní doktorko, já vám moc děkuji za krásnou přednášku. Je to velice poučné. Je to opravdu ten pohled široký na ze všech stran, který přinášíte na energetiku, je opravdu poučený, jak jsem řekl, prostě obohacující. Takže já vám moc děkuju. Poprosím posluchače o internetu, aby posílali dotazy do chatové diskuze. My se sbíráme a v průběhu tady téhle doby bych poprosil Pavla Šimáka, aby nám pověděl o novinkách z jaderné energetiky. Já mu pustím tady jeho přednášku, to, co se děje na jaderných elektrárnách v České republice. Tak to je tady tahle. A je to tvoje. Hroťo, děkuji. Přeji krásný podvečer. Připravil jsem si 4 slajdy. A pokud mi hlava dovolí, tak bych snad krátce a srozumitelně něco málo řekl o takových souvislostech skupina ČES, pak dnešek jaderných elektráren, možná zítřek jaderných elektráren a pak určitou nabídku pro studenty a do diskuze jako podbarvení bych si dovolil pustit obrázky z letošní letní univerzity, kterou jsme udělali, přestože když jsme ji připravovali v březnu, v dubnu, tak jsme byli velmi, velmi rozpačití a velmi jsme nad tím přemýšleli, jak by to bylo možné udělat. Zmíním se o některých našich aktivitách, které navazují na aktivity jaderné a které souvisí s tím, co tady bylo řečeno a co nás čeká do budoucnosti. Proto jsem si připravil jeden slide, který vidíte. Možná stojí za to si všimnout toho, že do našich řad přijímáme ročně zhruba 1500 nových kolegů. Z toho zhruba po 100 na každou jadernou elektrárnu. To může být zajímavá informace pro studenty, kteří budou třeba přemýšlet o budoucnosti. Následuje slajdík, který avizovala paní předsedkyně. Já ho nechci až tak úplně do detailu v tomto okamžiku rozebírat. Ten šedivý sloupec je instalovaný výkon, ten červený sloupec je podíl na výrobě toho jednotlivého daného zdroje energetického mixu. Je tady vidět, co nás v podstatě čeká do budoucnosti a i to, co je teď hodně předmětem diskuzí ve veřejném sektoru. Já se pokusím malinko ohlédnout za tím, co se dílo na jaderných elektrárnách letos. Myslím, že se umíme se ctí a s hrdostí pochlubit tím, že výroba na Dukovanech pravděpodobně, pokud se nic do konce roku významného nestane, tak dosáhne zhruba 14,3 terawatthodin. Výroba na Temelíně bude zhruba 15,7 terawatthodiny, to znamená krásných, čistých, bezemisních, bezpečných, stabilních zhruba 30 tera, což je krásné číslo a opět v energetickém mixu za rok 2020 bude mít jaderná energetika svoje místo v mixu České republiky.
Ty čísla za letošek budeme v celém tém kontextu znát někdy na konci května. Vycházíme z čísel, které publikuje ERÚ, a myslím, že v zákoně je do konce května, že ty čísla zveřejňují. Takže můžeme se k tomu dostat. Co se odehrálo letos? Letos jsme slavili dvě krásná výročí. Emelín, krásná mladá slečna, dosáhla 20 let, a Dukovany, nádherná zralá dáma, je 35 letá. Snažíme se o ně starat. Na každou elektrárnu putuje každoročně zhruba 2 miliardy do vylepšení zařízení, do obnovy a tak dál. Ale není to jenom o tom železe. Pracujeme na procesech, pracujeme na bezpečnosti, na zvyšování kultury bezpečnosti, běží programy Jaderný profesionál a tak dál. Ale musím vzpomenout ty lidi, který jsem už nakoukl. Lidé. Do našich řad míří řádově vždycky každý rok 100 nových kolegů, který prochází naší průpravu a tak dál. Co za to stojí ještě zmínit v letošním, co se odehrálo v letošním roce? Z těch větších věcí na Temelíně v rámci odstávky jsme vyměnili separátory přihřívače, což je zhruba 200-tunový kolos, 5 metrů průměr, válec 30 metrů dlouhý, a v podstatě má na starosti kvalitu páry, která jde na nízkotlaké díly turbíny. Výměna proběhla na druhém bloku a zvedla výkon elektrárny, elektrický výkon zhruba o 4 MW. 4 MW krát nějakých 8 000 hodin, dejme tomu 32 000 MW, a to už je velmi slušné číslo, pokud bychom to přepočetli na spotřebu rodin, domácností a tak dále. Toto nás čeká v letošním dubnu, nebo při letošní odstávce na prvním bloku. A ta informace je zajímavá i v tom, že pokud vzpomeneme teda 20-leté výročí třeba Temelína, tak jsme prošli cestou od elektrického výkonu, který byl při spuštění v roce 2000 prvního bloku a v roce 2002 druhého bloku, který byl 981 MW. A dneska, když řeknu číslo z druhého bloku, kde jsme vyměnili ten separátor, tak vyrábíme, nebo výkon elektrický je 1086 MW. Takže krásných dvakrát 100 MW navíc, což je poměrně velká uhelná elektrárna, když to třeba řeknu v tomto srovnání, a můžeme si spočíst výrobu a co to znamená do našeho energetického mixu České republiky. Co se ještě odehrálo? Odehrálo se řada věcí. Přemýšlíme nad 18-měsíčním palivovým cyklem, což by znamenalo ne roční, to znamená standardně teď 10 měsíců vyrábíme a zhruba 2 měsíce běží odstávka, kdy servisujeme zařízení a měníme palivo. Nově bychom vlastně jeden rok běželi bez odstávky, takže ta disponibilita nebo to využití toho zařízení by se blížilo, dejme tomu, 98% nebo nějakému takovému číslu, a dneska se pohybujeme na nějakém procentu řádově nad 80%. Takže to je další příspěvek do budoucna. Dovolím si ještě jednu informaci, takovou na závěr, abych neříkal jenom techniku. Za posledních 5 let se nám podařilo dvojnásobit počet žen, který pracují na jaderné elektrárně, a byli bychom rádi, kdyby se nám to dařilo i nadále. Bohužel jsme limitováni tím, kolik dam nebo kolik slečen studuje technické obory. Vlastně to nás velmi svazuje. Já si dovolím teď takovou malou exkurzi. Teď se hodně diskutují program útlumu uhelných elektráren, diskutují se závazky Evropské unie do roku 30, 55% emisí snížit do roku 50, klimatickou neutralitu a tak dále a tak dále. Když nad tím přemýšlím, tak vidím tady, že máme zhruba 50% v energetice závislost na uhlí, ono to není jenom o té energetice, 60% uhlí spotřebujeme v teplárenství, můžeme se podívat na využití dalších fosilních paliv v dopravě, můžeme se podívat na engineering domů, na spalování, na vytápění domů, můžeme se podívat na řadu dalších věcí, které můžou souviset s průmyslem, s hutěma a tak dále a tak dále. A vidíme, že nás čeká strašně moc práce, pokud chceme tyhle ty věci prostě naplnit, porovnat se s těma klimatickýma cílema. Můžeme vnímat jako ohrožení tu situaci a můžeme vnímat jako příležitost udělat ten svět lepší a postavit se k tomu aktivně. Já bych rád trošičku prodal skupinu ČES. Máme tam řadu aktivit, které souvisí, třeba skupinu ESCO můžu jmenovat, kde je řada aktivit, které souvisí s pomocí průmyslu, se zateplením budov, s
s výrobou lokální elektřiny, s ukládání elektřiny a tak dále. Ale rád bych vzpomenul i distribuci, protože dneska tou krví, která je ta elektřina, a doteďka jsme byli zvyklí, že máme pouze tepny. Dneska k těm tepnám přidáváme i žíly, protože ta elektřina začíná proudit nejen jednosměrně, ale začíná proudit vícesměrně a potřebujeme určitou inteligenci. Díval jsem se jenom v příštích 5 letech na distribuci, budeme investovat 38 miliard do řady věcí, do řady projektů, počínaje digitalizací a končí některými dalšími projekty, které souvisí i s tím, co jsem naznačil. Co nás čeká i v té jaderní elektrárně? Předpokládáme, že budeme dostavovat Dukovany. Asi sledujete média, doufejme, že ty věci proběhnou tak, jak jsou teď avizovány. Zase je to významná výzva pro skupinu, je to významná výzva pro stát, ale je to třeba významná výzva i pro řadu z vás. Toto první období, které se bude zabývat inženýringem stavby, předpokládáme, že budeme potřebovat zhruba 400 kolegů pro zabezpečení těchto činností a budou to stavaři, strojaři, elektrikáři, absolventi FOJFOJ, chemie a tak dále a tak dále. A zhruba v roce 25-26 bychom měli nabírat nové kolegy do přípravy mezi lidi, kteří budou řídit ten nový blok. Takže to zase může být zajímavá příležitost pro řadu dalších nových kolegů. Já se tímhletím nebudu dál zabývat, bylo by to, řada z těch věcí by byla na dlouhé uvažování. Chtěl bych nabídnout některé ty aktivity, které jsme schopni studentům nabídnout už během studia. Já je nebudu číst, odkázal bych na stránky www, kde jinde. Myslím, že jsou velmi pěkně udělané, srozumitelně. A vzpomenul bych jenom některé věci, které bych vytáhl. Zavedli jsme tam, je tam nově, blok přednášky o energetice. My když jsme někdy v březnu přemýšleli a byli jsme situací zaskočeni úplně všichni, protože nikdo z nás neměl žádnou zkušenost z toho, co se dílo. Koronové erupce nás zaskočily úplně všechny a myslím, že zaskočily i školy. A nám bylo hrozně líto, protože jsme měli řadu věcí namyšlených. Měli jsme domluvené přednášky na fakultách a na středních školách a tak dále. Říkali jsme, co jsme schopni s tím dělat. Tak jsme si říkali, že některé ty věci zkusíme natočit. Vytipovali jsme prostě pěkné přednášky a natočili jsme je profesionálně a sestříhali se a tak dále. A jsou vám k dispozici na tomhletom odkazu. Využijte je, pokud vás ta témata zajímají. Je tam primární okruh, sekundární okruh, řízení jaderného bloku. Zajímavá prezentace, třeba trošku i humanitní, je komunikace v době krize Petra Šuléře. Luxusní věci, nad kterýma stojí se zamyslet. I to koresponduje s těma věcma, které říkala paní předsedkyně dneska. Připravované akce a tak dále najdete zase na tom www, kde jinde. A chtěl bych i znova pozvat studenty na letní verzitu, dvoutýdenní stáž v letních prázdninách. Zase hledáme vhodné termíny na našich stránkách, už ten návrh, s kterým pracujeme, je. A jsem strašně rád, že se tam scházíme s excelentně vybavenýma lidma, kteří pak mají zájem třeba i u nás pracovat po té, co se přesvědčili, že se dostanou do prostředí, které by pro ně bylo inspirativní a že by je ta práce zajímala. Jsme kdykoliv k dispozici na otázky, na diskuzi a chtěl bych všem popřát jen dobré, hodně zdraví, dobré studium, dobré zaměstnání a ať se všem daří. Díky moc, Pavle. Já tam pustím s dovolením obrázky z letní univerzity, aby studenti, kteří věřím, že nás sledujou, tak aby viděli průběhu diskuze, obrázky, aby viděli, jak to tam probíhá. Můžu to vřele doporučit všem, nejenom našim studentům elektrofakulty, ale věřím, že se na nás dívají studenti z dalších fakult, takže, jak už Pavel říkal, tak v případě zájmu můžete kontaktovat na www.kdejinde.cz a vidíte, dostanete se až k reaktoru, pokud to vyjde, že jo? A seznámíte se s provozem v jaderných elektrárnách, buď v Temelíně nebo v Dukovanech. Tak, případně pokud máte dotazy, tak zase vlastně teď budeme mít diskuzi s paní předsedkyní, takže pokud byste měli dotazy ještě na Pavla, tak můžete napsat
A já bych teda pomalu přistoupil k diskuzi. Tak, se nám tady rozrostla, já se omlouvám, mám to tady na mobilu. A já si tady otevřu tu první várku, kterou už jsem si vypsal v průběhu přednášky. Paní doktorko, jestli teda můžu, já to beru tak, jak to přicházelo do toho chatu. Dotaz první, novinky v oblasti toriových reaktorů. Neznám, musíte do Indie. Tak to bylo rychlé, děkuju. Druhý dotaz, co si myslíte o možnosti výstavby třetí jaderné elektrárny v Blahutovicích pro pokrytí energetických potřeb pro severní Moravu a Slezska? Je to reálné? No, v dohledné době asi ne. Blahutovice jsou stále lokalita rezervovaná pro energetické využití a možná ve chvíli, kdy budou reálnější malé a střední reaktory, tak to bude pro ně ideální lokalita. Když mluvíte o těch malých reaktorech, tady byl dotaz, jak vnímáte prognózu využití malých jaderných elektráren do budoucnosti, jestli je to cesta? To je jeden dotaz a potom je tam ještě poddotaz, tak já nevím, jestli začneme. Tady. Tak jistě, že ty malé a střední reaktory budou časem mít své místo, konec konců nejsou takový co nového. Po mořích nám jich plave několik desítek, možná i stovek, ale představovat si, že úplně jsou schopny nahradit ty velké, zatím není moc reálné. A prostě každý z těch zdrojů, které máme k dispozici, tak má svoje silné stránky, svoje slabiny a taky své místo. A taky ty malé reaktory. Jako univerzální stříbrná kulka to není. Děkuji. A tady ještě od stejného tazatele dotaz, jestli byste uměla odhadnout poměr administrativních nákladů na schválení stavby jaderné elektrárny ku samotným nákladům na stavbu v dnešní době. Se někdo rozhodl stavět jadernou elektrárnu. Administrativní náklady, nechte mi chvilku, já si vzpomenu na pár čísel z historie. Já bych to odhadla na procento těch investičních nákladů. Takže procento administrativní, 99% samotná stavba. Tak. Děkuju. A potom teda... Já jsem si tak rychle kalkulovala možná 2%, protože náklady USNRC, amerického regulátora, na licenční proces 1000 megawattového bloku tenkrát před zhruba 10 lety odhadovali asi na nějaké 3 miliardy korun přepočteno z dolarů a celková cena toho bloku byla nějakých 240 miliard korun. To tak chápu tady, jak se ten tazatel, jestli nesměřuje k tomu nějakému domácímu jadernému reaktoru, že by přemýšlel, že by si... To by bylo něco, ale úplně jiného. Když se on se ptá i právě na ty malé jaderné reaktory a k tomu se ptá na ten poměr těch administrativních nákladů, takže asi to takhle bylo myšleno, ale na to navazuje otázka, co si myslíte, jestli vůbec je reálná představa možnosti přestavby uhelných elektráren na jaderné. Nemyslím si to a nevidím to jako reálné, protože ty uhelné elektrárny, pokud to jen trochu šlo, tak se budovaly v blízkosti uhelných dolů. A hornická činnost znamená blízkost aktivních zlomů v zemské kůře, což ta jaderná elektrárna úplně nemá ráda.
Takže to není úplně vhodná lokalita. Tak. A ještě je tu dotaz z té první série. Co si myslíte o fúzních reaktorech a jejich budoucnosti, využití? Tak vyrobit si to malé slunce na Zemi je jistě chvályhodný cíl a směřujeme k tomu. Konec konců ten velký fúzní reaktor jako zdroj tepla, tedy ITER ve francouzském Cadarache, je už v poměrně pokročilém stádiu výstavby, už to začíná vypadat, že bude dostaven. Bude to se zpožděním, bude to dražší, ale to takovýhle projekt sebou vždycky nese, takže někdy. Třeba za 10 let ten ITER by měl směřovat ke spuštění. Děkuji za odpověď. Tady bych možná doplnil, že vlastně před 14 dny jsme měli mít přednášku pana docenta Mlináře, který právě o fúzních reaktorech měl hovořit, bohužel onemocnil, ale jestli to všechno vyjde, tak bude mít přednášku v lednu. No není povolanější v České republice. Takže tady tazatel se může připojit, pokud to všechno vyjde, tak tuším 7. ledna to plánujeme. A ještě tady je dotaz projekty nových reaktorů na vyhořelé palivo, které využívají roztavené soli fluoridy. Co si o tom myslíte? To, jak to tady je napsáno. No to úplně nevím, co si o tom mám myslet. Viděla jsem v nedávné době projekt nebo koncept reaktoru, který by využíval v současnosti vyhořelé jaderné palivo z bloku VVER. Dělal to institut nebo pracovníci institutu robotiky kybernetiky ve spolupráci se Západočeskou univerzitou v Plzni. Já to upřímně, pokud se ten dotaz směřuje k tomuto reaktoru, kterému se říká teplátor, tak já to považuji za hezké práce pro studenty, ale to reálné využití je, pokud vůbec by se o něm dalo uvažovat, tak hodně daleko. Děkuju. A já bych tady teda, těch dotazů tady přišlo poměrně hodně, já teda zkusím vybrat, asi nebudem procházet všechny, ale tak tady třeba dobrý den, rád bych se zeptal, jak se česká energetika připravuje na dobu elektromobilovou, zvládnou to naše elektrárny a energetická soustava? Jistě, že pokud by podíl elektromobility vzrůstal podle současných plánů, tak to bude chtít velké investice nejenom do přenosu distribuce, budování dobíjecích stanic a kapacity dobíjecích stanic, ale bude to chtít posléze i vyhradit tomu nějakou kapacitu, to nebo nějaký instalovaný výkon, který by tedy pracoval pro tu elektromobilitu. Děkuju. A tady teda ještě dotaz. Už jste to zmínila v přednášce ohledně zemního plynu. Co říkáte na tu z mého pohledu iracionální podporu zemního plynu na místo jádra ze strany zelených hnutí a podobných? Jak a kdy se to stalo, že plyn dostal tu ekologickou značku? Děkuji. To víte, každý z těch zdrojů, které máme nebo můžeme mít v portfoliu, má své podporovatele a lobbysty. Já někdy říkám, že v energetice je přelobováno, tak plynáři si vylobovali. Vy jste to tam ukazovala, že vlastně ten rozdíl vlastně je poměrně, až když se tam započtou všechny ty další faktory, tak je to téměř vlastně srovnatelné s těma uhelnýma elektrárnama, tak ale asi jako přechod, možná nevím, jak to jste říkal, že to myslí Evropská unie jako přechodovou fázi. Nazývá to tak. Je to chytrá lobby. A ještě jeden dotaz, když jste zmiňovala ty jednotlivé havárie, tak chtěl bych se zeptat na Jaslovské Bohunice, proč jste je nezmínila v těch haváriích a co se tam momentálně děje?
V Jaslovských Bohunicích jsou provozovány dva bloky VVR 440 analogické Rukovanům, jsou tam dva bloky VVR 440 předchozí generace, které byly při vstupu Slovenska do Evropské unie, nebo po vstupu Slovenska do Evropské unie odstavené, a je tam A1, která prošla havárií, kdyby tehdy, nebo dvěma haváriemi, kdyby tehdy existovala stupnice INES, tak ty havárie by byly klasifikovány 4, ty, o kterých jsem mluvila, Three Mile Island 5, Fukushima a Černobyl 7. Takže havárie v Jaslovských Bohunicích byla nepříjemná z hlediska toho zařízení, ale neměla vliv na okolí. Bohužel ta první v roce 1976 si vyžádala dva životy, ne kvůli ozáření, ale kvůli tomu, že jako chladící médium pro ten reaktor byl používán oxid uhličitý, a než se dva pracovníci stihli dostat z provozních prostor, tak se udusili. Děkuji za doplnění. A viděl jsem tam, že už tam spíše diskuze mezi diskutujícími, takže já vám moc děkuju. Chtěl bych vám popřát opravdu klidné svátky, hlavně zdraví do nového roku, a to přeju i Pavle tobě, protože myslím, že teď jsme poznali za ten poslední rok, že opravdu to je to nejcennější a musíme si to chránit. A já věřím tomu, chci tomu věřit, že příští rok, když se tady potkáme, tak tady už bude plná posluchárna jako před rokem, nebo několik posluchárem jako před rokem, a snad se vrátíme teda do toho normálního stavu. Doufejme. Tak díky moc, paní doktorko. Taky přeju všem krásné svátky, dobře vykročte do nového roku a zůstaňte negativní. Díky moc taky, díky moc, Pavle, za podporu. A já chci poděkovat všem příznivcům Fyzikální čtvrtku za celoroční podporu i přes tu stíženou dostupnost. Moc děkuju spoluorganizátorům Honzovi Slámovi, který tady sedí jako jediný posluchač. Petra Kulhánka zdravím, přeju mu taky hodně zdraví a doufám, že se potkáme všichni tady v lednu, v únoru na půdě fakulty. Samozřejmě děkuju tady podpoře z SVTI a děkuju Fondu pro rozvoj vysokoškolských aktivit ČVUT, který nás neochvějně už asi 10 let podporuje tady v téhle činnosti. A těším se, že se uvidíme po novém roce na přednášce pana docenta Mlynáře a potom zase od konce února. Věřím tomu, že postupně už i kontaktně. Takže díky a naschledanou. Bylo mi potěšením.